Nazdárek, zdárek, já jsem Rox a tohle je další díl z éry Shakes and Fidget v pořadí již 10. takže kulatý je číslo krásně 10. díl. A už vidíte vlastně i tady vlastně všechny moje záložky se světama, kde zatím hraju. Jelikož chci, aby ty videa ze Shakeska byly taky v HD, takže musí to mít prostě nějaké rozlišení. A kdybych to měl jenom na tyhle ty, tak mi ta kamta asi je to prostě do HDčka nehodí, tak to musí být prostě takhle. OK, jenom jsem tady smazal tu lištu, vlastně nesmazal, ukryl tu lištu jenom dole z rama a tak. To se nemusíte nějak jako extrémně vidět, ale musím ho do nějakého videňáku, tak tam vlastně i ty vlastně to spodní lišta tady vidět. OK, jdeme teda na věc. Začneme samozřejmě na s1.sfgame.cz. Jelikož jsem tady byl, tak už se ani do obchodu koukat nebudu. Vylepšíme se trošičku a nevím, s čím mám začít, ale řekl bych, že to narveme tady do toho a taky trošku do... tady nám chybí, to nám zrovna vyprchá. Takže zkusíme kamenného obra. Oh man, tak si dáme arenku proti Michal Bo. Ještě aby jsme to nevyhráli, album nám tady přistálo. A já si tady prodloužím rovnou takhle tygrouše. A dám si teda hospodu. Nevím, jestli dneska směnu udělat celou touhu, protože musím už končit v postě a já nemám náladu na nic. A navíc teď připravu ten Minecraft server. Přesuneme se na S4, kde teda máme našeho Honzíka. A protočil jsem hubku, ale jaksi prostě mi ten elík nepad, bohužel. Tady jsem sundal věže, 20, 21, 22, padla mi tahle ranní lepka kocoviny pro barbarského Berta. A ještě mi mám takový pocit, jo, jinak jsem vyměnil zbraně, tady barbarský Bert měl lepší zbraň na sílu, ale teď jak mi padla na 3 staty, já jsem tam dal tuhle. Jinak tady jsem měnil úplně krásnou hůlku pro magického Marka, jelikož já mám blesk, zatím tady je 1120, tady si vezmete tohle 1166, takže sice je to lepší, ale tak když to prostě bude lepší, tak si to vezmu od kouzelníka, jo. Potom myslím padl, ještě mi tady padla, ne, já myslím, že už nic nepadlo, možná něco tady to. Nebo nikudy, ale nevím to jistě. Tahle bude za chvíli půl epic, ještě dva ty. Zkusíme věž, ale nevím, jestli ho dáme. No stress. Diamant. No ty vole. Naštěstí. Ale jako kunikunda docela jako good, jo, na to, že to je var. Tak jako, až se nemusel, výborně. Tak to je super, diamantoš. No tak jako proč by ho dával na pomocníky, že jo? Úplně zbytečnost. Takže ten půjde, nescháníš ho, babo jedna. Nescháníš. Takže bohem. Ty vole. Epic naštěstí, no. Tak co s tím uděláme? Arenu proti Lukenna. Jinak já jsem to opravdu nečekal, jo, že napadne ta věž, protože tady máme teď krvavou černě karkulku prostě. A když jsem koukal na Lituse, tak ten sundával teprve 19. poschodí, protože vím, že tam měl nějakýho toho vola. A já už jsem vlastně jaký poschodí, já už jsem ve 23. poschodí a to jsem teprve 202. A on je nějak 214, takže on asi ty věže nějak jako postupně, protože on nemá vlastně na pomocníkách někde ty, jo, ale já mám tady, prostě tady třeba, jo, taky full epic, jen tady vlastně jedna věc nám chybí. Ale, to nebudu nějak probírat, jsem rád, že teda padla, škoda, že epic naštěstí. Přesuneme se na S11, kde je teda Morlov 330, tady o tom štítu nevím, co jsem vám říkal, hřebový štít fakíra, nevím, ale ten mi pad, když jsem zabil tady toho, jak tam byl ten bazilišek nebo něco, jen se úplně, ahoj, natáčím, teď jsem úplně v dobrým cechu, jak vidíte opět full staty,
ta je jako 248, ale já jsem rád, že jsem v tomhle cechu, protože na S11 jsem měl úplně hrozný cech, takže jsem rád za to, že jsem tady. Já jsem si prodloužil Raptora, nebo to dál do podzemek a teď budu mít někdy večer, by to mělo za chvíli jít, takže se připojím dítě 24 hodin, takže super. Vylepšíme se na, tady trošku dám do výdrže a zbytek dám do síly a zkusíme lekotného gremlina. A to je 128, no ale mohlo by padnout. Zkusíme arenu proti Blindl 447, dali jsme úplně krásně. Jinak opět na top 1000 mířím na S20, kde se dostaneme, takže super. Přesuneme se na S18, kde máme a jede se šmoulit. Nevím, jestli jsem tady házel do záchodu, ale mám také pocit, že jo, tady házím pravidelně. Zkusíme válku proti Lupínek, to nám nějak nevyšlo. Ale trošku ztratil v té topce. Vidíte, jsem byl na 775 a já jsem se ztratil. No, teď je strašný vedro, mi tady jede větrák. I ta podložka prostě, ta chladící mi jede úplně. A furt je tady prostě vedro. No jo, ten větrák nepomáhá, to bych chtěl pořádnou klimatizaci prostě. No, takže budu level up za chvíli, což je super, protože už se zase budeme blížit k tomu, když jsme dáme toho koláčka. A rozhodl jsem se už konečně tady investovat do toho brnění, protože to je nejslabší epic tady, jak jsem tak koukal. A přemýšlím už o výměně, takže asi už to všecko vyměníme, protože to už jsou prostě staré věci, hlavně to brnění. Samozřejmě tady ten epic dám do věže, na obratňáka, že, ty se určitě hodí, takhle tady, i když by se hodili na vára, ale to hodím do záchodu, to je kouzelník, ale tak why not, hodíme to na kouzelníka. A zkusíme usatou dámu, že jsme se mohli teda vylepšit trošku. Nevím, jak nám to ten šik dovolí se vylepšit. A co se teda vousatou dámu, která padne tak za pár týdnů. OK, přestaneme se na S19, dneska to nějak trošku lajdáme. Jsme trošku ve skluzu. S19, kde je Morlox 300, ne, Morlox CZT, tohle je moje nová postava, už jste to uviděli u, myslím, informačky, co se týče ohledně šejska, tak tam už myslím, že to mám zapsaný jako prostě nejnovějším šejk videa. Shakes videa mám vlastně tuhle novou postavu. Když jsem sem přišel, to jsem ji prostě hned našel a měl jsem tady právě asi 15 hub a vidím, že se dá i lze darovat, to je super. A sundal jsem podzemí, tady ty trosky gnárku, takže jsem sundal tadyto a ty trosky gnárku, jo, vente si, 9 z 10, to mi padla tahle klusa, 9 z 10, jak tam byl, a potom 10 z 10 mi padlo tady ten ohos, takže super, prostě radost. A tady mám celkem nějaký kališníci, tak pojď ty kališníci. Jo, máme nabitej ten vlastně ten prostě katapult. A když si všimnete, tak opět jo, jsem v cechu, bez suprovým, prostě full staty. A když jsem tady asi 2 měsíce nehrál, tak oni mě ani nevyhodili za tu dobu. Což úplně mě jako docela jako nadchlo tady zase hrát. Kvůli tomuhle suprovýmu cechu. A tady už jsem si dokoupil, protože jsem tady musel dokupovat všechny svitky. Ty byly za 2000 a já jsem furt na ně neměl. A už jsem si je všechny dokoupil. To je super. A musím si vylepšit tady trošku tu, že jo. To nám trošku to. Album tady na nám blbým tom, protože jsem se tomu prostě nevěnoval. A jinak už můžete vidět tady opět můj standardní popisek, aby to i v popisu vydat, ale postava už dostaná jako na S19. Zkusil bych teda tady Piráta krvavýho nose. Dobře. No! To si děláš srandu. To byly samý kritiky a potom, když kdyby dal ještě jeden kritik, já zkusím na něj ještě jednu houbu. Dobře.
Tak asi už na ně nepůjdu, nebudu dávat houby, ale teď jsme ho dobře nakrytovali. Kdybychom ho prostě furt krytovali, tak to je super. Myslíme, že to je Rexy, no. To je 94, no. Ten nepůjde, ten nepůjde. Zkusíme arénu proti Matýsek 01, to jsme úplně dali v pohodě. Takže škoda, no, tady do podzemka. Škoda, škoda, no, už máme 10 minut. Přesuneme se na S22, máme teda Silence. 139 už. A tady vidíte taky top 1186. Takže Ježíš Maria. Topak, topak. 1126. Takže určitě tady vlastně budu se snažit taky pod top 1000. A CZ Pumu jsme nedali. No, tady máme jednu. Přesuneme se na cechovní, jsem chtěl říct souboj, ale no, tady nemáme. Tady už se taky vlastně blížíme k tomu, kdy budeme mít vlastně plnou pevnost. Ale já myslím, že nejvíc jsme na tom na S18, tady jsme 17. Ne, tady jsme 22. Takže jsou taky ty dobrý cechy, ty lepší cechy. Takže se zkusím vylepšit, co nám zase shakes dovolí. A zkusíme vážníka černé letky. Tady bohužel nepadnu. Ne, jsem tady splachoval, ale mám taky pocit, že jo, jo, já na to nezapomínám, ale jako pro jistotu si ještě prohlížím. Přesuneme se na S22, kde máme Morlock 330 a myslím, že mi tady končí elixí na štízko, tak prosím. Jo, a zrovna úplně nepotřebný ty elixí nápady, ne? Jo, to už je potřebné, tak na ně si můžu se našetřit ještě. Děkuji ti, Walter Kingu, díky, zrovna natáčí. Seš. Takže děkuji ti moc, Walter Kingu, myslím, že mi psal i, ne, nepsal poštu, OK. Zkusíme vykrátit hrobu, protože na ní jsem zvědavý. Jo, a právě to je ten 9 z 10, jo, kdy mi padla právě ta kosa, to jsem úplně nadšený. Dobře, to bylo fous. To bylo fous. Jinak, kdo třeba nemá na S22 postavu a rád by se registroval, tak bych mu poslal pozvání, protože mi tady chybí jeden přítel do toho dalšího statusu. Takže bych byl rád, kdyby se třeba registroval někdo přes odkaz, který bych mu poslal na mail, tak bych byl strašně rád. To by bylo teda všechno, přesuneme se na S32, kde máme teda Morlock, Srdce, TTS, Cechu a Gminis a tady nám úplně jako vypadly elixíry. Což jako nijak nechňápu. A ještě dáme jednu houbu. Tady máme toto, ale tak já... No jasně, Flash Player, se zapni ty. Dáme tenhle. Ještě tady zkusím, aha, OK, jo, tady mám za 9 minut. Tady zkusím toho koštiny, jo, ne, ten nepadne, takže to ani nebudu do něj vůbec zkoušet. V cechu jsem dal 50 goldů, je to nějaký německý cech, ale jako staty, jelikož je to začáteční cech, no tady se 44 už by jako trošku měla se starat o ten cech, jako co se týče goldů lépe, ale to nevadí. OK, já vám děkuju za zhlédnutí tohoto, myslím, můžu říct, že docela podařeného dílu, protože na S4 jsme prostě sundali věž, ale bohužel s epikem naštěstí, takže tak. Já vám teda děkuju za sledování tohoto let's play, pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud ne, dislike, napište, co bych měl zlepšit. A pokud ještě nemáte odběr, tak klikněte na tlačítko subscribe a taky se těšte dneska možná i na ten Minecraft Futurecraft, takže se mějte hezky a zdarec.